Nebylo to jednoduchý, musím říct, že tam, kde jsem působil, tak jsem měl, co se týče financí, lepší nabídky, ale prostě viděl jsem, že je tady potřeba pomoc, tak jsem se rozhodl takhle, že do toho vlítnu. Když člověk chce hrát ve Slavii, tak prostě musí ustát ten tlak. A když chce trénovat, tak musí ustát taky ten tlak. Já už jsem tady dvakrát byl, takže vím, co mě čeká, takže v tomhle to mám výhodu. Opravdu jsem potkával spoustu svých kamarádů slávistů na jaře a viděl jsem je prostě zdrcený. Viděl jsem je bez sebevědomí, bez hrdosti, tak jsem si řekl, že to změním, nebo pokusím se to změnit. Já už jsem to tady říkal na tiskovce, že dostával moc gólů, dostával hodně červených karet, na druhou stranu málo hrála, hráči se schovávali, tudíž dali málo gólů, takže v podstatě nás čeká komplexní práce, zlepšit úplně všechno. Ofenzivní hra se odvíjí od kvality hráčů, od individuálních kvalit a to mužstvo bude potřeba zkvalitnit a budeme na tom pracovat, nicméně si myslím, že je tady spousta hráčů, kteří mají větší dovednosti a lepší výkonnost, než ukázali v jarní části. K rámcově jsme se o tom bavili, než budu chtít poznat hráče, potom budeme chtít mužstvo kvalitně doplnit, zejména na tom, aby tady byla osa týmu, páteř týmu, o kterou se mladí hráči, kterých je tady dostatek, budou moc opřít v takových těch těžkých chvílích, který vždycky na hřišti přijdou. Tak, aby jsme ji stabilizovali, aby jsme podávali mnohem lepší výkony a aby i po zápasech, v kterých prohráme, tak hráči mohli jít se vstyčenou hlavou za svýma fanouškama. To je pro mě důležité. Víte, popularita to je zrádná věc a asi někdy se může říct hlas lidu, hlas boží, jo, ale víte, jak to ve fotbale chodí. Popularita prostě, ve fotbale jsou potřeba výsledky. Já samozřejmě jsem rád za to, že fanoušci za mnou stojí a já budu chtít ukázat, že za mnou stojí právem a budu si s nima i chtít sednout a prostě probrat s nima spoustu věcí, protože nejenom na hře Slavie tam byly problémy, ale myslím si, že i co se týče fanoušků, tak je co zlepšovat a já chci, aby prostě ta naše spolupráce fungovala, aby prostě za tím svým týmem, to znamená Slaví, stáli v dobách, když se jí daří a aby za ní stáli, když se jí nedaří. Já nemám malý cíle, já prostě si myslím, že Slavie do evropských fotbalů patří, má krásný stadion, zázemí, historii a tak prostě udělám všechno pro to se svýma spolupracovníkama, aby jsme tenhle ten cíl naplnili. Víte, jak to ve fotbale chodí, taky se to nemusí povést, ale když tam někde vám to uteče obot a vidíte, že tam všichni nechali všechno, no tak přijmu i to, že soupeři jsou lepší. Já věřím v restart Slavie, věřím v to, že když prostě se že potřeba větší energie, než se to auto stojící roztlačí, ale potom prostě se začnou nabalovat lidi a začnou se prostě i nabalovat byť dílčí úspěchy, takže se začnou nabalovat a já jsem založením optimista a věřím, že tenhle ten optimismus, zdravý optimismus, takovou pozitivní atmosféru, náladu, že přenesu na všechny lidi, co tady pracují.